Takže čau a vítejte u dalšího dílu našeho letního speciálu, kde kazím mládež morálním bahnem postmodernismu. A dneska se podíváme na Michaela Brookse a jeho knihu Against the Web, která je vlastně souhrnem jeho boje s třemi nejvýraznějšími osobnostmi toho takzvaného intellectual dark webu, jo? Tedy se Samem Harrisem, Jordanem Petersonem a Benem Shapirem. Ale nejdřív pár organizačních věcí, do konce léta a tím i do konce našeho po Monomo speciál zbývá už jenom jeden díl, potom se zase vrátíme k literatuře. První v září je na řadě, tuším, Karel Bukovský. A taky bych chtěl věnovat 2-3 epizody tomu, jak napsat bakalářskou práci, protože mi jich prošlo pod rukama už celkem hodně a vidím, že se v nich opakují pořád stejné chyby. Ty stejné chyby, které jsem udělal i já ve své bakalářské práci. Každopádně už zbývá jenom jeden díl postmodernismu a rozhodl jsem se, že udělám buď teorii simulákra nebo simulákér od Jeana Baudrillarda, což jsou takové postmoderní úvahy nad zánikem čehokoliv originálního. Úvahy nad světem, kde se neustále setkáváme pouze s kopiemi kopií. A že simulákra jsou slavná hlavně proto, že se jimi inspirovali sourozenci vachovští při tvorbě filmu Matrix. A druhá možnost je takzvaný hermeneutický kruh německého filozofa Hanse Georga Gadamera, což sice není vyloženě postmoderná, ale mohl bych tím navázat na video o menšinách v kulturním průmyslu, protože ta teorie se v podstatě zabývá tím, proč není možné ani žádoucí pokoušet se rekonstruovat přesné významy historických textů. Gadamer vlastně mluví o takzvaném splývání horizontu, tedy o snaze najít nějaký styčný bod mezi naší současnou situací a minulostí. Takže napište si, co by vás zajímalo víc. No a druhá věc, sorry, že tohle video vyšlo tak pozdě, ale jako vždycky za všechno může Amazon. Protože když teda Michael Brooks zemřel před měsícem, tak jsem se rozhodl, že udělám výjimku ze svého pravidla. Jeho knížku si koupím ve fyzické kopii, nejenom na telefon. Ale milý Amazon promptně zareagoval na Michaelovu smrt a knihu zdražil z $10 na $25. Což je za 100-stránkovou knížku prostě zlodějina. A to jsem ještě překousnul, asi jsem si to objednal a oni objednávku přijali, strhli mi z účtu love a po 2 týdnech mi napsali, že se omlouvají, ale že už ji nemají na skladě. Takže jsem si nakonec stejně musel koupit tradičně jenom jako e-knihu. A navíc jsem ještě musel 2 týdny čekat, proto má tohle video zpoždění. A poslední věc, nikdy jsem se netajil tím, že jsem Brookse naprosto žral a bohužel jsem si k němu vytvořil i parasociální vztah, takže mě jeho smrt zasáhla stejně, jako kdyby umřel můj skutečný kamarád ze skutečného života. Přesto se pokusím nestavit mu pomníček a podívat se na jeho knihu kriticky. Protože tam s některými věcmi nesouhlasím. A zároveň to pro mě zajímavá kniha je v tom smyslu, že je rozdělená na 3 hlavní kapitoly, věnované Samu Harrisovi, Jordanu Petersonovi a Benu Shapirovi, kde na každého z nich mám úplně jiný názor. Kde Harrise mám celkem rád, fanboy. Vůči Petersonovi jsem indiferentní. Něco se mi líbí, něco ne. A Ben Shapiro mi vyloženě leze krkem. Takže tak, tolik na úvod. Ale než se dostaneme k Brooksově knize Against the Web, Cosmopolitan Answer to the New Right, tak se nejdřív budeme muset udělat exkurzi do nedávných dějin nových médií, především YouTube. Jsme konec konců na YouTube. A chtěl jsem říct, že ta exkurze bude krátká, ale jak se znám, tak bych lhal. Vy už teď na rozdíl ode mě vidíte, jak je to video nakonec dlouhé. Ale ta historická exkurze je bohužel nutná, protože je potřeba si vysvětlit, kde se vlastně vzali ve veřejném prostoru tak vlivní lidi jako Michael Brooks, Sam Harris, Peterson nebo Shapiro. A taky, jaký byl jejich vliv na současnou situaci, politickou i sociální. Protože myslím, že dneska už není vůbec kontroverzní říct, že zkrátka YouTube má, myslím, v určitých skupinách věkových daleko větší vliv než třeba televize, že? Nebo státní média. Tak a nejdřív se musíme vrátit asi 10 let zpátky, někdy do roku 2012, na začátek druhého kola prezidentování Baracka Obamy. A v té době se totiž poprvé začali velice hlasitě projevovat někteří radikálové, především levicově orientovaní, kteří na internetu začali provozovat něco, čemu oni říkali feminismus nebo obecně boj za lidská práva. No a v té době se začaly objevovat takové ty pseudofeministické požadavky, jako že ženy mají právo čurat ve stoje a každý má právo určit si nejen vlastní gender, což je pravda, ale dokonce i vlastní živočišný druh. Takže pokud se někdo identifikuje jako poník nebo drak, tak mu to nemáme vymlouvat, ale dokonce to máme oslavovat.
A samozřejmě chudáci skuteční feministi nebo skuteční bojovníci za lidská práva o tom nejspíš neměli tucha, protože buď byli zalezlí na katedrách univerzit, nebo dělali nějakou skutečně prospěšnou sociální práci v terénu. A nicméně tahle skupina aktivistů byla hlasitá a proto i lákavá pro média. A začalo se jim dostávat víc pozornosti, než by si zasloužili. A tomhle fenoménu se dneska říká Social Justice Warriors, dále jen SJWs. A nikdo ve skutečnosti neví, kde se SJWs vzali. Pravděpodobně to byly prostě, že to bylo radikální mládí, povzbuzené tím, že byl u moci černošský prezident a zdálo se velice pravděpodobné, že jeho nástupkyní bude Hillary Clintonová. Takže si řekli, výborně, vyhráváme, pojďme posunout hranice ještě o něco dál a maličko hodně přestřelili. Takže nikdo neví přesně, kde se SJWs vzali. Pozdě vám ale řeknu, kde se rozhodně nevzali. A tušíte správně, není to ani postmodernismus, ani neomarxismus. Když už, tak nějaká parodie těchto směrů, nepochopená parodie. Ale aby to nevyznělo jako klasické nadávání na feministky, tak já skutečný feminismus podporuju všema deseti. Že? A není prostě pravda, že jsou si dnes obě pohlaví ve všech směrech rovnocena. Že z vlastní zkušenosti vím, že kolik 90-95% studentků bohemistiky jsou holky a asi 70% profesorů jsou kluci. Že? Takže no, tím neříkám, že katedry záměrně diskriminují ženy při výběru nových učitelů, ale prostě společenská situace je taková, že společnost tlačí holky do role matky a hospodyňky. A opět vím z vlastní zkušenosti, že i doktorské studium, které samozřejmě musíte udělat, abyste mohli potom učit na výšce, tak si u nás to dělali většinou holky, ale vlastně žádná z mých spolužaček to nedokončila. Protože šli na mateřskou, přerušili a už se nikdy nevrátili. Co ale nepovažuji za skutečný feminismus, jsou ty dámy na internetech, které mi diktují, že mám mít v knihovně rovné zastoupení mužských a ženských autorů, nebo že nemám přednášet na konferencích, kde nejsou dostatečně zastoupené ženy. Sorry, ale já si budu číst, co chci a přednášet, kde chci. No každopádně zpátky asi 10 let do minulosti. Důležité totiž je, že tihle radikálové se hodně často rekrutovali ze skupiny, která se říkala Atheism Plus. No, asi víte, že Spojené státy jsou extrémně religiozní. Ovšem i tam v posledních, dejme tomu 20 letech, začalo posilovat to ateistické hnutí. A celkem stabilně tam roste podíl ateistů nebo agnostiků. A na což měla vliv, myslím především skupina vědců, novinářů, k jejímuž jádru patřili jednak právě Sam Harris, ale také darwinista, biolog Richard Dawkins a novinář Christopher Hitchens a filozof Daniel Dennett. A tihle čtyři, někdy se k ním řadí ještě astrofyzik Lawrence Krauss, tak oni dokázali konvertovat k ateismu 10 000 amerických křesťanů, židů i muslimů. Jenže tím u těch nových mladých ateistů vytvořili jakési morální vakuum. A ti ateisti měli pocit, že jim schází nějaké morální zázemí. A tak založili hnutí zvané Ateismus Plus, kde chtěli dokazovat svoji morální plnohodnotnost právě tím, že se snažili prosazovat nějakou extrémní politickou korektnost, případně rovnoprávnost často za hranicí toho, co je v běžné liberální společnosti proveditelné. To je právě to plus v názvu Atheism Plus, tedy ateismus doplněný o morálku, kterou pro ně představovala především politická korektnost. No ale jelikož to dělali v naprosté většině případů vyloženě blbě, a prosazovali všechny ty extrémně radikální a přitom malicherné pozice, o kterých už jsem mluvil, tak se proti nim logicky zvedl odpor, který vycházel částečně z jejich vlastních řad, tedy z řad ateistů. Jednak to byl sám Harris, který začal proti těmhle, dejme tomu, bojovníkům za politickou korektnost vystupovat. Jo, a Harris pracoval na teoriích toho, jak lze odvodit univerzálně platné morální hodnoty, aniž bychom se museli odvolávat na svaté knihy. Že? Knížka, která se tuším jmenuje Moral Landscapes. Jo? A Harris je klasický vědec, publikující knihy a studie, přestože má i podcast s obrovským publikem, včetně mě. Ale v té době se na YouTube stali extrémně populární tvůrci, které zpětně označujeme jako anti-SJW. Tedy většinou skeptici, ateisti, kterým šlo o to pokračovat v osvětě lidí ohledně ateismu a agnosticismu a nekazit si pověst zbytečnými válkami o zájmena a identifikováním sebe sama jako mikrovlnné trouby a demonizování bělochů nebo mužů.
Tenkrát byl asi zdaleka nejpopulárnější komik jménem TJ Kirk, který vystupoval pod uměleckým pseudonymem The Amazing Atheist. Dan, pust tam jeho pokání. I'm sorry I'm white! I'm sorry I'm male! I'm sorry I'm white! I'm sorry I'm male! I'm sorry I'm white! I'm sorry I'm male! Why? Why am I a monster? No a na TJ Kirka navázala řada dalších. A vlastně všichni používali pseudonymy. Thunderfoot, Sargon z Akkadu, Shuon Head, Armored Skeptic. Jo a všichni tihle tvůrci neměli vlastně společného nic jiného než to, že si dělali srandu s SJWs. Politicky byli každý jinde úplně. Že Armored Skeptic je centrista, TJ Kirk nebo Shuon Head jsou se socialisti, Sargon je spíš krajní pravičák, už to je jedno. Ale v téhle době sice byli SJW dominantní na kampusech a v některých částech internetu, jo. Ale na YouTube, který získával stále větší vliv, naprosto dominovali jejich antagonisti. No, naprosto apolitičtí. I když řekl bych, že většinou je levicový, taky levicový. Anti-SJW. Jo, což všimněte se mimochodem první, kdo skutečně jako hlasitě vystupoval proti radikálům, byli sami levičáci, kteří prostě nechtěli, aby jim kazali pověst. No, všichni těhle tvůrci měli sledovanost v řádech desítek milionů. Jo, nemyslím, že měli 10 milionů odběratelů, to na politickém YouTube neexistuje, ale sledovanost. Jo. A teďka do téhle chvíle mluvím v první řadě jenom o zábavě. Jo, ale problém je, že kolem roku 2015 zhruba si americká republikánská konzervativní strana a s ní zpříznění komentátoři političtí, tak oni si uvědomili, že debilitu těch SJW a jejich extrémní nepopularitu mezi veřejností lze využít i k politickým účelům. A v té době se začaly na YouTube objevovat lidi jako že Ben Shapiro, Milo Yiannopoulos, nebo jak se to vyslovuje, nebo Steven Crowder. No. A tíhle lidi s oblibou jezdili na kampusy univerzitní a tam nahrávali a pak zveřejňovali na YouTube, jak v diskuzích s dětskama na univerzitách odhalují nesmyslnost všech těch radikálních názorů. Jenže na rozdíl od zmiňovaných anti-SJW, většinou ateistů, tak oni svá vystoupení okořenili ještě stranickou politikou. A začali se stavovat narrativ o tom, že pobláznění bojovníci za sociální práva jsou neomarxisti a postmodernisti. A že spásu před jejich politickou korektností představuje republikánská strana a konzervatismus. A většinou ještě křesťanství. A nebyl někdo, kdo by se jim na YouTube aspoň postavil. Jo? Jediná levicová YouTubeová platforma byla stanice The Young Turks, která sice měla asi milion věrných diváků, ale zbytek internetu je nesnášel. A ostatní levicoví novináři, kteří na rozdíl od studentů na univerzitách dokázali o těchto otázkách seriózně diskutovat, tak ti byli v té době ještě zalezlí v redakcích novin nebo kabelových televizí. No. A celý YouTube se tak stal naprosto dominantně pravicový a konzervativní. Četl jsem dokonce analýzy, podle kterých to byl vlastně moment, který rozhodl prezidentské volby v Americe v roce 2016. Že byli starší voliči, byli z větší části přesvědčení, že víte, jak to je, když prostě volíte 20 let jednu stranu, tak najednou nezačnete volit tu druhou, kterou jste celý život nesnášeli. To je obecně problém s americkou politikou, že mají systém, de facto mají systém dvou stran, že není šance, že vyhraje kdokoliv jiný než demokrati nebo republikáni a to vytváří napětí ve společnosti, kdy se zkrátka lidi identifikují podle toho, jakou stranu volí. No, ale teda zpátky k těm analýzám. Podle některých autorů to byly právě mladí uživatelé YouTube, dejme tomu mileniálové, tenkrát ještě dominantní uživatelé YouTube, kteří rozhodli o zvolení Donalda Trumpa, protože Clintonová naprosto nepochopila situaci a opakovala právě ty politicky korektní názory radikální levice a SJWs. A navíc to od ní byla jenom pokrytecká hra. Že? Clintonová je úplně ukázková korporátní centristka, která celý život lezla do zadku bankéřům a korporacím a o práva menšin se náhodou začala zajímat až pár let před volbama, kdy nejspíš nějací poradci doporučili, že to teďka frčí. No. Já jsem tenkrát vážně rád, že nejsem Američan, protože vybírat se mezi Clintonovou a Trumpem je asi jako vybírat se mezi Paulem Coelhem a Jaroslavem Duškem. No. Tak jako tak k moci se dostal Donald Trump a levice začala ještě víc panikařit. A univerzitní kampusy se zradikalizovali ještě víc a začala na plné obrátky frčet ta takzvaná cancel culture, že to trvá dodnes, ale nejčastěji se projevovala tím, že,
že studenti bránili konzervativním hostům v přednáškách, případně ty jejich přednášky vyrušovali. No a z univerzity museli pakovat i někteří učitelé, kteří se tomuhle trendu postavili. No a tak vznikla skupina renegátských profesorů, kteří se proslavili především opět na YouTube a kteří sami sebe začali označovat jako Intellectual Dark Web. A tuším, že první s tím označením přišel Brett Weinstein, ale do povědomí i populace mimo diváků YouTube se dostali kvůli článku Barry Weissové v New York Times. Shodou okolností Barry Weissová, která o nich psala poprvé o těchto intelektuálech, tak nedávno sama byla odejita z New York Times. No. A přestože teda Intellectual Dark Web není nějaká homogenní pravicová skupina, jsou tam asi dva levičáci, Sam Harris a Brett Weinstein, tak mezi nimi naprosto převažují konzervativci. A Intellectual Dark Web, opět dále jen IDW, doufám, že stíháte SJW, Social Justice Warrior, IDW, Intellectual Dark Web, tak tyhle učitele většinou spojovalo to, že protestovali proti omezování svobody slova v rámci boje za politickou korektnost. A oni to samozřejmě, myslím, nemysleli zle a já proti většině z nich nic nemám, ale problém je v tom, že především Jordan Peterson získal ohromný vliv skrze svoji self-help literaturu nebo self-help přednášky, které jsou fajn, ale zároveň spopularizoval ještě víc ten nesmyslný narrativ o tom, že SJW rovná se postmodernismus a neomarxismus. O tom jsem mluvil ve videu o Petersonovi, takže už se tím tady nebudu zabývat. Ale pravda prostě je, že postmodernismus jsou všechny spory o počet pohlaví k smíchu a nebudu mluvit za neomarxisty, ale z toho mála, co o současném neomarxismu vím, tak neomarxisty dneska zajímá především nějaká prostě nová interpretace marxismu, že kde původně marxismus se už nedá aplikovat na současnou dobu. Ten byl zaměřený na ten kapitalismus 19. století, ale takže neomarxisti se pokouší interpretovat marxismus na současný svět většinou z čistě ekonomického hlediska. Že? Prostě se snaží fungovat jako korektiv kapitalismu a nesnaží se kapitalismus svrhnout, ale napravovat jeho slabé stránky. A pokud vím, tak jako hlavní program neomarxistů jsou nějaké ty jako firmy, ve kterých by měly fungovat, které by měly fungovat na základě jako většinového vlastnictví zaměstnanců. Ale nevím, tomhle fakt nerozumím. Ale opět, jako akademické marxisty nezajímá nic míň, než připitomělé diskuze o kulturní apropriaci a o kvotách na rovné zastoupení pohlaví a podobné věci. A celý ten konstrukt s kulturním marxismem je nesmysl. No. A tohle se myslím, jako vymknulo Petersonovi z rukou. No. Ale opět, jako jakýkoliv levicoví radikálové, tím, že se snažili tyhle ty učitelé jako víceméně násilím vyhnat z univerzit, tak opět jediný, komu tím pomohli, byli američtí konzervativci. Jo? Protože díky tomu mohla americká konzervativní pravice, dokonce i po vítězství Donalda Trumpa, pokračovat s tím příběhem, že oni jsou ti utlačování a že jim se škodí. A tohle ostatně vidíte, že u politiků a jejich poskoků pořád dokola. Nehledně na to, jestli jsou to levičáci nebo pravičáci. Přestože jsou u moci, neustále se snaží působit jako nějací utlačování bojovníci za práva lidu. U nás to dělá Babiš, že za všechno může Kalousek a já do politiky nechtěl, oni mě k tomu donutili a tak dál. A v Americe to teďka dělají republikáni, ale pokud letos vyhraje volby Kamala Harrisova, Biden se nepočítá, tak to budou dělat i demokrati. A jak už jste si asi všimli, tak mě prostě nic nedokáže iritovat víc než milionáři, kteří si stěžují, že jim někdo zablokoval video na YouTube a zároveň mluví o tom, jak jsou strašně protežované ty menšiny, které ve skutečnosti žijí v nějakých, většina z nich žije v nějakých předměstských slamech bez reálné možnosti získat kvalitní vzdělání a tedy i peníze, takže pak končí ve 20 letech někde v příkopě zastřelení porvačce s gangem ze sousední avenue. Ale přes tohle všechno se konzervativcům většina, nebo přes tohle všechno to konzervativcům většinová populace žere a lituje toho Petersona, jak na něj byli zlobiví studenti ve škole. Přestože to je milionář, který má miliony fanoušků po celém světě. Litují Trumpa, jak musí bojovat s těmi fake news. Přestože sám Trump snad ještě jako častěji lže, než mluví pravdu. A litují, že u nás toho Babiše, jak ho pořád otravuje zlý Kalousek a zlá Evropská unie. I když teda Peterson si tu lítost asi zaslouží, protože on má zdravotní problémy, které bych nepřál nikomu. Možná korejskému Kimovi.
No, a tohle mimochodem je taktika, kterou používali politici v podstatě od nástupu masových médií. Jo, třeba někde na začátku 50. let Richard Nixon, že? Tenkrát ještě jenom začínající politik, ale později největší padouch prezidentský v dějinách moderní Ameriky. Tak on tehdy kandidoval v roce 52 na senátora za republikánskou stranu a zapletl se do nějaké klasické korupční aféry. Jo. Už nevím přesně, o co šlo, ale asi taková ta klasika, že dostal peníze na kampaň od lobbystů výměnou za to, že pak bude v senátu prosazovat jejich zájmy. Že jo. Jak se to dělá od jak živa v politice. No a tenkrát Nixona zachránila takzvaná Checkers speech, jo. Kdy v podstatě řekl, že pokud teda mu ty firmy poslaly ty peníze nelegálně, takže je samozřejmě vrátí. Ale součást těch darů od těch firm byl taky pes jménem Checkers, proto Checkers speech, a toho řekl, že Nixon že teda nevrátí, protože jeho děti se ho zamilovali. A celá aféra tím byla aspoň na veřejnosti uklizená, protože si Nixon sice nejspíš vzal úplatky, kdo ví, jak to bylo, ale přece jeho, že jo, chudákům, jeho dětem nesebrem pejska. Je úplně klasická situace, kdy jako ze sebe někdo jako mocný dělá oběť. A jak říkám, dělá se to od té doby pořád. A dělalo se to i předtím samozřejmě. No a že po nástupu Trumpa a ovládnutí YouTube těmi IDW, Intellectual Dark Webem, tak americká levice konečně pochopila, že YouTube je reálný hráč na politické scéně a konečně se na něm začaly objevovat i levicoví tvůrci, kteří nebyli pro smích a nevytvářeli jen emocionální reakce, ale používali logiku. Pokud jde o tu zábavní stránku YouTube, tak první významnější levicový YouTuber byl, tuším, H-Bomber Guy, který přišel s novou strategií. On proti těm konzervativním nebo tvůrcům nebo proti těm anti-SJW, tak on nereagoval emocionálně a naštvaně, ale ukazoval na chyby v jejich logické argumentaci a především je zesměšňoval. Asi nejznámější, nejsledovanější jsou jeho dvě videa, kde celkem dokonale znemožnil zmiňovaného Stevena Crowdera ohledně popírání klimatické změny a tvrzení, že Hitler byl ve skutečnosti levičák. H-Bomber Guy tam ukázal, že zkrátka třeba při té v tom videu o klimatické změně, že tam Crowder ukázal nějaký graf, jak prostě, já nevím, co to bylo, jako led v Antarktidě, že za poslední nějakou dobu ten vývoj šel takhle. Jenže H-Bomber Guy ukázal, že to je jenom výsek z celého grafu, který ukazuje, že ten led v Antarktidě šel takhle. A Crowder z toho ukázal jenom tu spodní část. Jo, to je jedno, to si můžete pustit. Ale na H-Bomber Guy navázala řada dalších. ContraPoints, Oliver Thorn, Lindsay Ellis. Všechno levicově zaměření tvůrci, kteří kombinují komedii s osvětou ohledně lidských práv a menšin. A na rozdíl od těch původních SJW to dělají dobře. A všichni tihle autoři jsou dnes mnohem populárnější než ti starší anti-SJW, jako byl Sargon nebo TJ Kirk. Sargon ještě kope, ale pořád mu klesá sledovanost. A když to zkusil v reálné politice, tak dostal asi tak 1% hlasů. TJ Kirk zase se přestal zabývat tou anti-SJW tvorbou a je z něj dneska spíš prostě klasický socialistický youtuber. A ke stejnému posunu došlo i v politickém YouTube. Jo, proti všemohoucímu, tenkrát Benu Shapirovi, najednou stále seriózní komentátoři. Jako David Pakman, Kyle Kulinsky. Dost velký vliv bude mít podle mě i to, že v posledních měsících nebo i možná v posledním roce se k levici jak socialismu přihlásil i Joe Rogan, autor největšího podcastu na světě. Že jo? A on samozřejmě není otevřený socialista, on je spíš jako eklektik, ale ve volbách podpořil Bernieho Sandersa, prezidentského kandidáta. A stále častěji se na jeho podcastu objevují levičáci a Shapira nebo jemu podobné si tam už zve jenom tak jednou do roka. Dřív to bylo tak jako 3x do měsíce. A když tam byl Shapiro naposledy, tak ho navíc Rogan celkem dusil. Což pokud znáte Joe Rogana, tak víte, že on to nedělá prakticky nikdy. No a kromě těchto zmíněných tvůrců, který začal získávat obrovskou popularitu, alespoň na poměry politického YouTube, taky podcast nebo YouTube kanál Majority Report. A tím se konečně dostáváme k tématu dnešního dílu. Ano, po pouhých 25 minutách. Protože Majority Report uvádí, nebo uváděl, jednak Sam Seder, což je politický komentátor z národní stanice MSNBC, a spolu s ním to moderoval právě Michael Brooks. Tehdy, když to začínalo, tak asi 30-letý, naprosto neznámý chlapík, ze kterého se ale
za posledních 5 let stala víceméně novinářská celebrita a založil i vlastní pořad The Michael Brooks Show, TMBS, kde si podávali ruce, nebo podávali dveře spíš nejvýznamnější osobnosti současné levicové politiky a filozofie. Noam Chomsky, Slavoj Žižek, Cornel West, nebo třeba brazilský prezident Lula da Silva. Jo, na prezidenta Silvu byl Brooks vůbec specialista, tomu věnoval několik reportáží. No a Seedrův a Brooksův pořad, Majority Report, tak ten je rozdělený na 2 části. V té první mají nějakého hosta na interview, ohledně nějaké nové knihy většinou, a k tomu ještě prostě přečtou a okomentují zprávy z toho dne. Ale pak následuje takzvaná Fun Half, kde obvykle pouštějí klipy různých politiků nebo intelektuálů a dělají si z nich srandu. Případně diskutují po telefonu nebo po Skypeu s posluchači. A oni se specializují na 2 skupiny lidí. Jednak na libertariány. Já bych moc rád viděl debatu sama Seedra s naším českým libertariánem Urzou. To by byla asi dobrá řežba. A kromě libertariánů se tam dělají srandu právě z toho intellectual dark webu. Z Petersona, z Harrise a ze Shapira. Z Davida Rubina taky hodně, ale toho neberou úplně vážně. Ale pokud jste fanoušci Harrise, Shapira nebo Petersona a chcete znát i názory jejich kritiku, pusťte si někdy Majority Report. Mají fakt jako 100, řekl bych, klipů o těchto 3 lidech. A dvojice Seeder a Brooks byla zcela vražedná, především proto, že tihle 2 měli oba 2 celkem odlišné skilly. Jo, ale společně nebyl na YouTube prakticky nikdo, kdo by jim dokázal nějak odporovat. Takže sám Seeder je klasický liberální boomer. Jo, s 20 lety zkušeností z celostátní televize a naprosto dominantní řečník v debatách. A Michael Brooks byl zase jednak výborný bavič, komik. Uměl výborně imitovat hlasy různých lidí. A v debatách byl stejně nebezpečný jako Seeder. A nejvíc zapsal, tuším, že to bylo v debatě s Karlem Benjaminem, kde Benjamin byl ke konci už celkem rozhozený z toho, že Brooks se vůbec nestíhal a Brooks ho dorazil hláškou It's okay, sometimes I'm right, sometimes you're wrong. No, a kromě toho měl Brooks na poměry amerického YouTube neskutečné znalosti zahraniční politiky. Protože zatímco většina Američanů pravice i levice. Tak oni prostě dělí svět na Ameriku a zbytek světa. Ale Brooks měl přehled, který mu myslím mohli závidět i kdejací placení odborníci, pracující pro vlády. No a specializoval se především na Jižní Ameriku a Blízký východ. Ale pokud jsi se ho zeptal na jakoukoliv zemi, od Kambodže přes Kolumbie až po Slovinsko, tak vždycky věděl, kdo je předseda vlády, kdo je prezident, jakou politiku provozují, jaký je jejich vliv na mezinárodní scéně. There is no democracy, there is no functioning citizenship, there is no basic humanity while there is hunger. Let's look at how Lula achieved, and he did, of course, until the coup of Dilma Rousseff and the reversals. But he took, when he was president, Brazil out of hunger. No a především díky těmhle 2, Seedrovi a Brooksovi, se situace na politickém YouTube obrátila v tom smyslu, že Shapiro, Crowder, Charlie Kirk, Janopoulos už nemohli tvrdit, že s nimi levice nechce diskutovat. Jo, a nemohli s tím vytvářet dojem vlastní neomylnosti, který byl založený na těch jejich debatách s nepřipravenými studenty. Protože Seeder a Brooks je vlastně doslova lovili. Jo, prostě snažili se je dohnat k diskuzím, ale oni neustále uhýbali, že? A zkusil to jeden konzervativec, Charlie Kirk, takový mladý konzervativní chlapík, který má organizaci, která se tuším jmenuje Turning Point USA, což je taková organizace, která vlastně má prezentovat starým lidem, jak jako ti mladí jsou taky konzervativci a nejenom levičáci. A Charlie Kirk měl debatu se samým Seedrem na Politikonu, na politickém festivalu, ale když ostatní viděli, co Seeder s Kirkem v té debatě provedl, tak už se nikdo další o debatu s ním nepokusil. A pravice se uzavřela do svého safe space, kde si teďka už chodí povídat akorát sami mezi sebou a jenom si přikivují, protože samozřejmě mají v podstatě stejné názory. No a když potom Ben Shapiro vyrazil na rozhovor opět do státní stanice BBC a tam byl pravicový moderátor Tory, jo, Andrew Neil, tak Shapiro z toho rozhovoru po 5 minutách s Breckem utekl a v tu chvíli bylo jasné každému, kdo se o tyhle věci zajímá, že Crowder, Kirk nebo Rubin nebo Shapiro s tím nedokážou obhájit vůbec nic, pokud proti ním stojí skutečný novinář nebo filozof a nejenom student nebo nějaký amatérský politolog z YouTube nebo z Tumblru. Čímž mimochodem třeba tomu Shapirovi neberu, že má obrovský přehled a umí
diskutovat a je schopný syntézy a sype z rukávu fakta. Jediné, co beru Shapirovi, je ta jeho aura neomylného facts before feelings chlápka. No každopádně Brooks a Cedar věnovali desítky hodin debunkování lidí z toho intellectual dark webu a tím se konečně dostáváme k nové Brooksově knize, no, nové a zároveň poslední, Against the Web, která je vlastně shrnutím jeho práce za poslední 2-3 roky. Jo, a já nebudu dělat žádné zásadnější spoilery, i když u literatury faktu to asi nevadí, ale jenom udělám takový rychlý průlet, o čem ta kniha vlastně je, protože bych byl radši, kdybyste si ji sami koupili. Jo, ale počkejte, až je Amazon zlevní. Jo, a mimochodem, když napíšete do nakladatelství Zero Books, které to knihu vydalo, že si to chcete přečíst, ale nemáte peníze, tak oni vám pošlou zadarmo e-knihu. Takže pokud si to chcete přečíst, tak můžete i zadarmo. A jak už jsem zmiňoval, tak ta kniha se dělí na 3 kapitoly. Plus úvod a závěr. A že jo, každá ta kapitola je věnovaná jedna Harrisovi, jedna Petersonovi, jedna Shapirovi. No a Brooksova premisa zní, že chce proti naturalistické a mytologické perspektivě toho IDW postavit kosmopolitní a historizující pohled. No, takže abych to vysvětlil, přírodní, naturalistické vysvětlování sociální nějaké reality je třeba, že jo, sociální darwinismus, eugenika. Nebo v případě Jordana Petersona ta jeho slavná obhajoba sociálních hierarchií tím, že hierarchie mají i humři. Jo. No a nebo, že jo, jakékoliv vysvětlování lidského chování na základě zvířecí říše. Že takové to šimpanzi dělají to a to a proto dává smysl, že lidi dělají to a to. Ale tohle je argumentační klam, protože jsme jaksi lidi a ne zvířata. No a ta mytologická perspektiva, to jsou, že jo, třeba klasická nacistická pohádka o arijské rase jakožto národu předurčenému vládnout světu. Ale to též můžeme říct, že o některých sionistech třeba, kteří odvozují nárok na Izrael tím, že jsou Bohem vyvolení, nebo Bohem zvolený národ. A mýtus je podle Brookse třeba celý ten konstrukt toho západu s velkým Z, kde to nejde definovat nijak. Nenajdete žádnou sjednocující složku pro to, co nazývat západem. Nejčastěji se uvádí ta judeokřesťanská tradice, nebo Shapiro je strašně rád uvádí. Ale ta byla, že jo, jak už jsem říkal několikrát, jednak byla překonaná osvícením a jednak k západu z nějakého důvodu neřadíme, že jo, třeba státy Jižní Ameriky nebo Afriky, které jsou křesťanské extrémně, takže by taky měly následovat judeokřesťanskou tradici. No a pokud teda vyloučíme Jižní Ameriku a křesťanské africké státy, tak v tom případě se nabízí definice západu na základě bohatství, ale to taky nefunguje, že jo. Protože Japonsko nebo blízkovýchodní ropné velmoci se nepočítají jako součást západu. A tady nemůžeme argumentovat polohou, že jo? Protože Austrálie se k západu počítá. Jo? No a pokud znáte Petersonovo dílo, tak víte, že je celé vlastně jedna velká kombinace naturalistického a mytologického přístupu k sociálním otázkám. Humři, Bible, Carl Jung. No a... Ale první kapitola teda Brooksovy knihy je věnovaná Samu Harrisovi. A tady se s Brooksem asi nejvíc rozcházím, protože s Harrisem má Brooks problém především kvůli jeho zvyku používat jako argument ty takzvané myšlenkové experimenty. Jo, a tady v tomhle má Brooks pravdu, když to u Harrise kritizuje. A já sám jsem za to Harrise kritizoval. Na Patreonu mám video, které se jmenuje Filozofický bulvár. A to video mi mimochodem vyšlo dřív než kniha Brookse, takže ode mě možná Brooks opisoval. Jo, ale takhle, myšlenkový experiment má obvykle sloužit k tomu, abychom si mohli v praxi vyzkoušet nějaké, že jo, morální nebo jiné dilema. No, nejznámější příklad myšlenkového experimentu je ten takzvaný, že jo, trolley experiment. Jo, to je takové to klasické, že jako jedete ve splašené tramvaji a tak si musíte rozhodnout, jestli necháte tu tramvaj jet volně a zabijete tak 5 lidí, co opravují ty koleje, anebo zatáhnete za nějakou páčku a tím teda změníte směr a zabijete jenom jednoho člověka, že jo. Ale to je klasický skutečný myšlenkový experiment, který má smysl v tom ověřit si nějakou morální pozici. Jo, ale problém je, že Sam Harris vymýšlí konstrukce, které podle Brookse nedávají smysl a obhajuje tak reálné zločiny Spojených států. On tam dává Brooks spoustu příkladů, od války ve Vietnamu až po současnost. Ale podle mě nejlíp se to ukázalo v e-mailové debatě s Noamem Chomskym, se kterým se Harris dohadoval, jestli je největší zlo na světě Al-Qaida nebo Spojené státy americké. Očividně pokud znáte Chomského, tak víte, že Chomsky hájil názor, že největší zlo na světě jsou Spojené státy. A jako argument použil
nebo argument aspoň ve srovnání s Al-Kaidou, s Bin Ládenem, tak on argumentoval bombardováním sudánské manufaktury na výrobu léku v Al-Shifa, kterou v roce 98 vláda Billa Clintona, oni z nějakého důvodu považovali za teroristickou základnu, tu výrobnu léku, a bombardovali a následkem byla smrt tisíců lidí, především dětí, které nedostaly očkování a antibiotika. A podle Chomského se tímhle vlastně vláda i indiferentní občané Spojených států projevili jako horší než Al-Kaida. Přičemž samozřejmě Chomský říká, že Al-Kaida je příšerná, hrozná, vražedná teroristická organizace, ale že jsou si aspoň vědomí toho, že zabijí lidi. Že je nedehumanizují. Jo? Zatímco Američani v Al-Shifě a v Súdánu brali ty tisíce nebo desetitisíce obětí jenom jako nějaké mravence, na které šlápnete na ulici. Jo? Nikdo za tuhle šílenou akci nebyl odsouzený. A nejen, že si Američani každý rok nepřipomínají tu tragédii, jak to dělají s 11. zářem. Jo? To je pochopitelné, že to nebylo na jejich území. Ale dokonce jim to ani nestojí za zmínku. Jo? Celá událost se prostě zametla pod koberec a takně se o ní mlčí. No, takže takhle argumentoval Noam Chomsky, ale Harris mu oponoval, že Al-Shifa byla z morálního hlediska nejlepší, méně špatná než 11. září. Protože původně to bylo celé omyl. A v tuhle chvíli Harris přišel s myšlenkovým experimentem, že co když Al-Qaida to myslela s 11. zářím dobře. A teďka začal vymýšlet nějaký konstrukt Harris, jakože tím útokem, že si Al-Qaida myslela, že tím útokem zachrání mnohonásobně víc Američanů, než kolik jich zabijí, protože prostě se domnívali, že tam je nějaká zbraň, cokoliv. Jo, a s tímhle přišel Harris a v ten moment se Chomsky vytočil, že na takové kraviny prostě nemá čas a tu debatu celou ukončil. Jo. Ale stejný problém byl s myšlenkovým experimentem, kterým vlastně Harris obhajoval mučení teroristů. Případně experimentem, který obhajoval preventivní atomový útok na některé blízkovýchodní země. A podle Brookse je problém s tím, že Harris sice vždycky řekne, bylo by strašné, kdybychom tohle udělali, ale za nějaké extrémní okolnosti si dovedu představit, že by to bylo nevyhnutelné. Ale podle Brookse Harris vytváří naprosto jako nerealistické situace. Jak jste to viděli u té Al-Kaidy, která chtěla pomoct Americe 11. zářem. A to by sice u myšlenkového experimentu prvopánově nevadilo, že jo? Taky se asi většinou neocitnete v tramvaji a nebudete muset rozhodovat o tom, jestli zabijete jednoho nebo pět lidí. Ale to by nevadilo, kdyby to nemohlo mít žádné politické implikace. Jo? Ale vzhledem k tomu, že všichni víme třeba to, že na americké základně v Guantanamo Bay se vězni mučili pravidelně. A často lidi, kteří byli jen velice vágně podezřelí a nic se jim později neprokázalo. Jo? Tak je asi fakt jako problém od Harrise, nebo je škodlivé od Harrise, když se mučení teroristů snažil obhajovat pomocí úplně absurdního příběhu o tom, že co když máme v zajetí teroristů, který zná heslo, které zabrání jadernému útoku na New York, blablabla. Bla, bla. Takže se všemi těmito kritikami souhlasím. Jo. Ale když si vezmu, o jaký zlomek celé Harrisovy práce se jedná, tak mi připadá zbytečné tomu věnovat tak velkou pozornost. No. A především je to podle mě od Brookse těžce jako nestrategické, protože zkrátka útočí na jednoho z nejvlivnějších současných představitelů politické levice a spojence v boji proti Trumpovi, že? Protože Harris je asi nejvlivnější odpůrce Donalda Trumpa mezi intelektuály. Takže tím podle mě Brooks akorát naplňuje tu konzervativní ideu, že levice ve výsledku zničí sama sebe, nebo že se zničí mezi sebou. No a navíc Brooks o Harrisovi mluví jako o pravičákovi, čímž podle mě jenom dělá to též, co spousta dalších lidí, totiž, že když s vámi někdo nesouhlasí, tak ho prostě jenom někam zaškatulkujete, abyste s ním nemohli být nějak spojovaní. Prostě Brooks je levičák a nechce, aby se říkalo levičáky Harrisovi, tak z něj udělá pravičáka, ale jo, to je argumentační klam, k tomu se mimochodem říká no true Scotsman fallacy, ale to si můžete vygooglit. A osobně si myslím, že Harris a Brooks se spíš nemají rádi na osobní rovině. Harris ho nemá rád, protože na něj Brooks opakovaně útočil. A Harris zase u Brooksovi řekl, že je to psychopat. Což upřímně, pokud jste někdy slyšeli Brooksův smích, tak tomu asi můžete i věřit. No, ve druhé kapitole Against the Web se Brooks věnuje Jordanu Petersonovi. A k tomu už vlastně nemám moc co říct, protože jsem to shrnul ve svém vlastním videu na Petersona. A zpětně mám pocit, že jsem buď od Brookse nějak nevědomky opisoval,
přestože moje video vzniklo dřív než jeho kniha. A nebo že prostě všichni vidíme to, co Petersonovi z nějakého důvodu uniká, nebo to, co Peterson nechce vidět. Tedy, že on vytváří konstrukci neomarxismu a postmodernismu, která vůbec neodpovídá realitě. Jo. A obhajuje tím veškeré své sociální konceptualizace. Jo. A Brooks mimochodem opět nějak nespochybňuje Petersonovi self-help knihy, nebo ani jeho znalost Junga a psychologie, ale obvinuje ho z toho, že především mezi mladými lidmi spopularizoval tu zmiňovanou ideu o tom, že akademie chrlí, nebo filozofické fakulty chrlí každý rok stovky marxistů a postmodernistů. Nevím, jak je to z marxisty, ale jakožto postmodernisty říkám kežby. Furt jsme jako v naprosté menšině. A dále se Brooks zabývá tím, o čem už jsem taky mluvil, víš, tedy, že stejně jako ostatní členové IDW, tak Peterson působí dominantně v debatách, pokud se baví se studenty nebo s nějakými nepřipravenými reportéry, že slavná jeho interview s Katy Newmanovou, nebo jak se jmenuje ta paní. Ale když se potká s někým sobě rovným, tak se uchyluje k tomu svému slovnímu salátu a té pseudovědecké řeči, kterou vlastně nic nezděluje. No, a to se ukázalo už částečně v debatách se samým Harrisem a s Mattem Dillahuntym. Ale úplně naplno se to odkrylo, když Peterson debatoval slovo Ježíška na téma kapitalismus versus marxismus. No, na tu debatu přišel kompletně nepřipravený, takže si s ním Žižek pohrál. A kdyby Žižek mimochodem nebyl dobrá duše, tak ho v tom mohl vymáchat ještě mnohem víc. No, ale z té debaty bylo patrné, že si chce Žižek získat Petersonovo publikum, takže na něj byl podle mě zbytečně hodný. No, na druhou stranu, já sám bych na Brooksově místě neměl zapotřebí na Petersona útočit, když on se nejspíš už asi definitivně stáhnul z veřejného prostoru. A mimochodem pár dní zpátky Peterson oznámil, že má covid, což pro člověka s neexistující imunitou asi může být konečná, že? No a poslední kapitola. No, zatímco Harrisovi a Petersonovi Brooks přiznává aspoň inteligenci a s přihmouřeným okem i dobré úmysly, tak Ben Shapiro je podle něj jenom víceméně tragikomická figurka, jejíž popularita vypovídá spíš o úrovni jeho publika, než o něm samém. A Brooks v téhle kapitole rozebírá především ten Shapirem popularizovaný konstrukt západu s velkým Z, jakožto spojení judeokřesťanské religiozity s řeckou filozofií. A Brooks vysvětluje, že je to celé vlastně ahistorický nesmysl. Tady jde Brooks poprvé opravdu do hloubky, když popisuje vývoj řeckého myšlení, no, které mělo samozřejmě ve své době mnohem bližší vazby s Egyptem a s Perzií než s Evropou. No a dále Brooks upozorňuje na Shapirův nekritický postoj k Izraeli, na jeho antisemitismus, že to je Shapiro, ač sám Žid, tak prohlásil, že Židi, kteří volí demokraty, tak nejsou skuteční Židi. No a na několika desítkách stran pak Brooks rozebírá všechny největší Shapirovy omily a přešlapy, aby nakonec rozbil tu představu o Shapirovi jako o nějakém geniálním komentátorovi. No, každopádně, abych to shrnul, protože už myslím, mluvím dost dlouho, tak upřímně nejsem z té knihy úplně nadšený a dost mě mrzí, že je to Brooksova poslední kniha. I když teda jeho sestra Líša plánuje dát dohromady nějaké jeho nevydané texty a chci to vydat knižně, to se ještě uvidí. No a co se týče mé kritiky Against the Web, v první řadě nevím, komu je ta kniha určená, protože myslím, že všichni, kteří tyhle tři kritizované osobnosti sledujeme s nějakým kritickým odstupem, tak už víme, co nám v Against the Web říká Brooks. Jako nejde nějak zvlášť do hloubky, nejde nějak zvlášť dál, než to, co myslím, většina lidí ví. No. Prostě nám říká, že Harris se střílí do vlastní nohy s těmi svými nesmyslnými experimenty. Že Peterson příliš spolíhá na naturalistické a mytologické interpretace společnosti. A víme, že Shapiro je v první řadě komická figurka, která vzhledem, tónem hlasu i vystupováním ze všeho nejvíc připomíná nějakého 13-letého šprta, který nosí sako a motýlka a má už ve svém věku jasno, že chce jednoho dne prorazit v politice. No. No a pokud se Brooks snaží oslovit zaryté fanoušky těchto tří lidí a nějak jim otevřít oči, tak myslím plýtvá časem, protože kolem všech tří, Harrise, Petersona i Shapira, se vytvořil kult lidí, kteří odmítají připustit, že cokoliv, co Harris nebo Shapiro řeknou, není pravda. A rozhodně se nebudou prokousávat relativně obtížnou Brooksovou knihou, jen aby se dozvěděli, že jejich guruové rozhodně nejsou neomylní. No, takže možná pokud vy konkrétně jste zarytí fanoušci jednoho z těchto tří a jste si ochotní přiznat, že možná
Harris a Peterson nejsou dokonalí a jste ochotní vzít aspoň ke zvážení úvahu, že Shapiro je především k smíchu, tak je to možná kniha pro vás. Takže tak, nakonec jsem, myslím, strávil víc času mluvením o historii politického YouTube než o samotné Brooksově knize, ale tak už to se mnou prostě je, no. Jako když ve videích o beletrii říkám, že se ději nebudu věnovat a pak mluvím svou dobu o ději. No jo, takže znáte to, lajky, odběry, Patreon, Facebook, komentáře, obvinění ze šíření kulturního marxismu a tak znáte drill. A příště se podíváme buď na Jeana Baudrillarda a Simulákra, nebo na Georga Gadamera a hermeneutický kruh. Rozhodněte si to sami.